udělám dneska, no zase jsem to řekla, umínila jsem si, že nebudu říkat, že dneska udělám a šup a je to tam. No jo, co nadělám, no. Tak, uvařím květákovou polívečku, ale ne krémovou, ale normálně jakože zeleninovou. Tady mám směs, brokolici, mrkev, květák. Tady mám nakrájenou cibul, tady mám připravenou bramboru, no a samozřejmě hlavně tenhle krásný květák. Ale ten tam nepřijde celý, toho tam přijde, no uvidíme, možná třetina, možná půlka, podle toho, on je veliký. Tak, dala jsem si rozhřát omastek. Přihodím tam tu cibulinku nakrájenou. Pěkně ji pěním. Tak. No. A teď to bude velký prskando grando, protože tam šoupnu tu zeleninku. Dívejte, ani nějak moc neprská, to jsou věci. No. A jako vždy použiju moji žlutou sůl. Přiměřeně. Tak. Pepře, to nemůže škodit, přiměřeně. Tak a trošičku to poválíme tom rozehřátým omastkou. Já jsem použila olej slunečnicový, ale někdo dělá výhradně na sádle, někdo na másle. Tady není nic předepsaného, že se něco musí. Tady si to každý přizpůsobí sobě, jak co kdo má rád. Tak, teď to zaleju horkou vodou z konvice. Ty, aby si do toho nemluvil, no. Tak. A budeme vařit. Až ta zeleninka bude skoro, tak pak teprve přidám květák a tu bramboru. Tak se mi z té hlavy povedla menší půlka, tak ji do téhleté misky pěkně nakouskuju. A udělám to i s tím košťálem. Ten je měkký, ten nakrájím na drobné kostičky, ten tam může přijít taky, ten vyhazovat nebudu, to by byla škoda. A i tady ty světlý listy, mladinkatý, ty tam nakrájím taky. Zeleninka se nám povařila, dala jsem jí 15 minut. Tady mám plnou misku toho květáku, když květáková polévka, tak ať teda květáková. Tak, to je květáček. A stejnou dobu potřebuje brambora, tu jsem dala takhle na menší kostečky, tak ji tam přidám taky. Takových dalších 15 minut,
a budeme mít hotovo. No, myslím, že by neškodilo přidat ještě trochu vařící vody z konve. Tak, to stačí. Nebudeme zahušťovat, nebudeme mixovat, protože neděláme ani krém, ani bílou květákovou, děláme víceméně zeleninovou, ale protože tam mám ráda hodně květáku, tak květákovou. Tak. Vlastně je to dost, jak jsme smažili tu cibulku. No a nic dalšího už tam dávat nebudu, jenom samej květáček a zeleninka. Vlastně mrkev, brokolice a květák. Bramborka samozřejmě, no, moje hlava děravá. Polévka je hotová. Odstavila jsem ji kousek na stranu, protože ta plotýnka ještě pořád žhne. A my už nepotřebujeme, aby se to vařilo. Tak. A dáme si na talíř. Dáme si na talíř. Zeleninovo květáková polévka, kde převažuje květák. Dobrou chuť!